Na Ukrajinu se zvrátil po 5 měsících. Viděl jsi tam nějakou zásadní změnu oproti době před těmi 5 měsíci na konci loňského roku? V zásadě, co jsem viděl třeba na těch frontových liniích, tak ty města jsou dál decimovaná, čili v tomto směru je to horší. Na druhou stranu si myslím, že na Ukrajině teď panuje určitý optimismus související s tou chystající se protiofenzivou, že většina Ukrajinců věří, že nějakým způsobem se podaří ukrajinské armádě ty Rusy vytlačit dál, a zejména ti lidé ve městech, jako je Cherson nebo v Záporoží, ta města, která jsou blízko frontové linie, tak doufají, že prostě už nebudou čelit ostřelování z děl. Některá města jsou ostřelovaná rok a čtvrt, intenzivně, skoro každý den. Ještě pořád jsou ti běžní Ukrajinci opravdu tak odhodlaní se bránit, vydržet to až do nějakého konce? Právě proto, že to doteď vydrželi, tak si myslím, že to chtějí dotáhnout do vítězného konce. Já bych neřekl, že tam je takový 100% optimismus, že Ukrajina dosáhne nějakého totálního vítězství, ale rozhodně si myslím, že většina Ukrajinců chce, aby prostě ty kompromisy, na které třeba prezident Zelenský bude muset přistoupit, aby nějakým způsobem byly pro Ukrajinu přijatelné, aby ta země taky nějakým způsobem ekonomicky mohla fungovat. Jaký nejsilnější moment jste si s kolegou fotografem Jakubem Plíhalem přivezli z Ukrajiny? Je to něco, co ti zůstane navždycky v hlavě, když si představíš tu vaši cestu? Je tam něco, co tam takhle uvízlo? Docela emočně silná byla návštěva vojenského hřbitova Krasnopilské v Dnipru, kde jsme procházeli mezi hroby, kterých jsou tam stovky. Byl tam zrovna pohřeb, kde prostě jsme slyšeli plačící ženy a kamarády, kteří se loučili, nebo lidi, kteří se loučili se svými příbuznými, matky, které tam šly navštívit svoje syny. Jednu takovou matku jsme vlastně vezli jako autem, protože jsme viděli, že tam jde, a ten hřbitov byl ještě daleko, tak která nám vyprávila, jak její syn před rokem zahynul v Luhanské oblasti. A právě ta třeba nám říkala, že ona nevěří v nějaký vítězství, že Ukrajinci by měli být realisté, že to bude nějakým způsobem kompromis, ale když člověk prochází tím hřbitovem, vidí ty ukrajinské vlajky, tak tam si teprve uvědomí, jak obrovský ztráty Ukrajina má a že celá tahle generace mladých mužů prostě za to platí svými životy. Vy jste v Dnipru zažili ostřelování. Rusové na tohle město útočí opakovaně. 14. ledna tam ruská střela zasáhla obydlený dům. My se na to teď můžeme podívat, jak se dnes žije Ukrajincům, když takhle vidíme, že procházejí kolem té hrůzy. Oni si na to zvykli? Já jsem na tohle téma s některými mluvil. Oni říkají, že si na to nelze úplně zvyknout, samozřejmě, ale že se prostě nějakým způsobem musí snažit myslet pozitivně a musí se snažit žít dál. Mluvil jsem i s těmi lidmi, kteří bydlí blízko tohoto domu, tak říkali, no vlastně, co nám zbývá, no, tak musíme se soustředit na budoucnost, ne na to, co bylo, ale co bude. A i v těch velice zdevastovaných městech, která jsme navštívili, tak tam lidi nějakým způsobem se snaží žít a, jak říkám, jako myslet pozitivně, nemyslet jenom na tu válku. To znamená, že oni už tu válku berou jako v uvozovkách součást běžného života. Tak určitě tak. Ta válka trvá skoro rok a půl, takže ti lidi, kteří se rozhodli neodejít z těchto bombardovaných měst, tak myslím si, že už tam zůstanou a v rámci možností se prostě snaží nějakým způsobem normálně fungovat. Snaží se chodit do restaurací, bavit se večer, dívat se na televizi a tak dál. Když jsou prostě v takovéhle situaci, tak samozřejmě nelze myslet jenom na válku. Ve městě Orychiv, odkud jste napsali reportáž, žijí lidi bez elektřiny, bez plynu, vytvořili si tam takové podzemní městečko. Z těch původních 15 000 obyvatel tam zůstalo 500. Jak takové podzemní město funguje? Co se tam všechno odehrává? Orychiv je takové celkem málo známé místo třeba ve srovnání s Bachmutem. Je to v Záporožské oblasti, vlastně na té jižní frontové linii. Ruské pozice jsou asi 5 kilometrů od tohle města a jako nad povrchem skutečně to město je totálně rozmetané. A tyhle prostory si vlastně lidé, kteří tam zůstali, s pomocí dobrovolníků a s pomocí vojáků zbudovali v podzemí školy.
rozšířili tam sklepy a skutečně stali se soběstačnými. Mají tam vlastní generátory, vlastní čističku vody, udělali si tam sprchy, dokonce tam mají své holičství a kadeřnictví, měli tam třídu pro děti, dokud tam děti byly, teď už tam nejsou. Mají tam společenskou místnost, kde se dívají na televizi, kde si můžou dobít mobily. Jak ti vysvětlili tihle lidi, že tam zůstali v tom městě? Přestože většina u sousedů odešla pryč, tak oni zůstali a žijí v těchto podmínkách. Proč? Jsou to často starší lidé, kteří třeba se bojí začít někde jinde. Jsou to lidé, kteří třeba se bojí opustit svůj majetek, nechtějí začínat znovu někde od nuly. A myslím si, že jsou to lidi, kteří se spíš bojí nejistoty, že by třeba museli přežívat někde od svého domova. Je to asi taková jako psychologická záležitost. Někdo se rozhodne raději odejít hned, jak válka začne, a někdo se prostě drží toho domova. Jak sdílní Ukrajinci jsou, pokud jde o jejich názor na válku, na prezidenta, na to, jak by chtěli, aby válka skončila? Jsou ochotní s vámi o tom mluvit? Jsou ochotní mluvit prakticky o všem, i ti vojáci, protože na Ukrajině je celkem svobodný systém na rozdíl od Ruska. Někteří říkají, že třeba v této váleční době, že nechtějí kritizovat prezidenta Zelenského veřejně, protože je taková situace, jaká je. Ukrajině jde o život, ale v podstatě kdekoliv jsme kohokoliv oslovili, tak nám velice, velice ochotně povídal. Hodně nám pomáhalo i to, že jsme z Česka, protože Česko tam opravdu se těší velmi dobrý pověsti, a když jsme třeba na vojenském checkpointu, když viděli, že jsme Češi, tak se usmívali a byli takový velice vstřícní. Neumím si představit, jak by se k nám chovali, kdyby jsme byli třeba Maďaři, nebo tohle tam, myslím, hraje důležitou roli. Orychiv leží v Záporožské oblasti, stejně jako Marhanec, to je další město, kde jste se zastavili. Vzdušnou čaru je to asi 10 kilometrů od Záporožské jaderné elektrárny, kterou okupují Rusové. Jak zásadní a strategické místo to pro Ukrajince a Rusy je? Tak Záporožská jaderná elektrárna rozhodně je obrovský strategický místo a byl to, myslím, jeden z důvodů, proč Rusové do té akce šli, aby prostě zajistili energii pro Krym a pro ty okupované oblasti, které už dřív okupovali. A samozřejmě pro Ukrajince je nepřijatelné, že by zůstala pod kontrolou Ruska. Marhanec leží vlastně na druhé straně Dněpru a z těch ruských pozic tam taky pálí v podstatě denně. To město není tak zničené, ale tady třeba vidíme paní Larisu, která měla tu smůlu, že její dům, to je tento, ten se nachází vlastně za sídlem vojenské správy v tom Marhanci, takže tam opakovaně Rusové posílali rakety a granáty, takže většinu času taky tráví ve sklepě, má tam vymlácená okna, ale zase je to paní, která, její 76 let, přestože má vnučku v Kyjevě, tak za ní nechce odejít, pomáhají ten malý psík, který se jmenuje Bublík. A zajímavé je ještě to, že paní Larisa má sestru v Rusku, a když jí posílala videa, jak Rusové bombardují Marhanec a zabijí lidi, tak její sestra řekla, to z toho musíte přetrpět, to se nedá nic dělat. A od té doby se spolu nebaví.